Jak už jsi políbil někoho pod rozkvetlou třešní? Nikoho se nepolíbil. Já jsem si vlastně čerstvě přestěhoval, takže já jsem dneska maximálně tak vytíral podlahy a potom jsme ještě s klukama natáčeli podcast, takže... A přes chvilku jsem se byl ostříhat, takže žádná líbačka nebyla. No tak den ještě nekončí, je aspoň někdo, s kým bys ho mohl strávit, tak to máš teďka se vztahama. Tak já si myslím, že lidí je několik, s kým to můžu strávit, ale se vztahama to momentálně nemám nějak, jsem volnej, když tak řeknu. Takže je to vlastně furt na stejný brdo, když tak řeknu. A úplně nikoho nevyhledávám, když někdo přijde, tak jo. Chystáš se na dovolenou do Thajska? Tam už je někdo jiný, takže asi ne. Do Thajska ne, ale jsou jiný destinace, kam se chystám. A vlastně i teďka ve středu odlítám do Řecka na pár dní. A potom mám v plánu Londýn, potom je tam... říkáš Thajsko, že Thajsko tam je taky. Ale jiný termín. Máte střídačku. My jsme se domluvili na jiným termínu, takže to. Zbyňku, nicméně, ty když jsi byl v Love Islandu, tak jsi byl takovej miláček dívčích srdcí, takže určitě ty pozvánky na rande chodí. Jak to máš teda? Jsi novýmu z toho otevřený, nebo prostě se užíváš tu volnost a... Tak jsem tomu otevřený, určitě. Užívat si volnost. Teď jak to myslíš, jo? Ale jo, užívám si volnost určitě a tak, no. Takže... Jak to vypadá s tvojí bojovou kariérou? Ty jsi se měl objevit z oktagonu, tuším. Je to tak? Dopadne to? No já nevím, no, je tam strašně špatná komunikace s nima. Měl jsem schůzku, dopadnout to mělo, každopádně nefunguje komunikace. A je tu jiná organizace, která se mi ozvala, což je Kleško. A tam to teda vypadá nadějně, protože mám mít zápas s bojovníkem, což se mi líbí. Ale teď mám ještě v nejbližší době, myslím, že v půlce května jdu na operaci s kolenem, takže by to bylo až na podzim, ale zápas rozhodně bude. A organizace uvidíme. Na internetu jsem zaznamenala výzvu na zápas od Filipa Doupíčka, takže pravděpodobně, až se to stane, tak to bude s ním? Jo, bylo by to rozhodně s ním. V tom Klešku jedině s ním. Já jsem jim říkal, že já k vám chci tak nerad, ale když to bude Filip, tak by to bylo dobrý. Nicméně, vy jste nedávno i s Davidem Vytázkem rozjeli vlastní podcasty a padly tam takové narážky, že by si měl vyzvat na zápas Macha Muradova. Jak to vypadá tady s tím? Stane se to někdy, nebo jsi s tím vyrovnaný vlastně a už to bereš jako součást života, stalo se? Tak samozřejmě to bude jak součást života. David je takový, že se do všeho rejpne, já s ním zesněju, hejtry se úplně to samý, on se k němu přidá. A ne, já nemám potřebu se s ním mládit v kleci. Je to, jak říkáš, že to součást života. Objevíš se do budoucna ještě v nějaký další reality show, protože teďka spousta lidí třeba, co bylo v Love Islandu, tak se objevilo zároveň v Survivoru. Já bych rozhodně chtěl. Chtěl bych jak do Survivoru třeba, chtěl bych i do Love Island 3. Takže... Zkusit to znovu, tak na poprvé to nevyšlo, tak na podruhý. Na poprvé byl mistake, ale proč ne, jako já jsem tomu zřejmě, mně se vlastně celkově ten koncept reality show líbí, takže jo, kdyby se nějaká objevila, tak jdu hned, beru to všema deseti.